Čaute lidi, já vás vítám u dalšího nového videa, jsem tu společně s Robinem. Čau. A můžeme jít na to. Hrajeme hru v Robloxu s... Vysokovzvěžným vozíkem. Nebo já nevím, jak se jmenuje v češtině, myslím, že je štěrka. Vysokovzvěžný vozík. Já nevím. No, teď jsem to řekl, tohle je easy, kámo. Zatím je to easy. Zatím je to easy. Nemám tě rád. Vidíte, a teďko jsme u červené věci a to se prej nemáme dotýkat, takže já to zkusím. Tak, to jsem dal úplně v pohodě, bez žádný spadnutí. Jak se to dělá? Jak se to zvyšuje? Jo, tady se to zvyšuje. Jak to zvyhnu, kámo? Ne, dej Ečko. Ono se ti zvedne. A jo, kámo. Dostal jsem A tam. tohle je easy, kámo, zatím. To je docela jako... Hej, koukej, jak to přeletím. Zkus to přelít. Já se to... Vidíš? Ne, já tě fakt nenávidím, Ondro. Jak odlítl úplně daleko. Jak dobře tancuješ tady, no. No a tancuji. Jak Tak, ale já už to skoro mám hotový. Fakt. Jo. Já vůbec. No, tak ty to neumíš, jo? Vůbec. Já to fakt. Co? Dobrý, já se tady někde s kým za ruku si dělal. No, asi bude. Pomoc! Ondro! Ano. Co? Zkus dát Ečko, že se ti ta... No, no. Vidíš? Dobrý, no. Díky. Díky. Vidíš, jak jsem ti poradil? Díky. Máš si to? Ne? Mám to dál, vidíš? No, já už jsem to tady. Dal jsem to, kde seš, jako. Už tam ještě budu tak. Wow, Tam jsem ti dopadl rychle. trošku jsem vyletěl. No, krásně, no. Dobrý, já... Co myslíš, jako umřel jsem, no? No, ale stál. No, já umírám pořád. Hele, já už mám další stečku. A jako čekáme na sebe, nebo jak? Jak to bude? No, počkej na mě. Pak zrychlíme, když tak, ale dobrý. Tak já jsem na druhé straně mapy, děkuji. Čekám to na tebe, jdu se na tebe koukat. No, já jsem na druhé straně mapy, chápeš? Já tady mám čeporit. Já jsem se nesl víc. Ale jako teď se soustředí, jo? Pořád nepadej. Dobrý, no, jsem asi. Hej, vzal si ten checkpoint. Nevzal. Ano. Já vzal. Škoda. Já vzal. Já jsem dal, kámo. Já jsem třeba o 3 stage. Ne. Jo. Tak, a už jsem tady u Robina a můžeme jet. Kámo, dostal jsi se rychle, ne? No, prostě, to je kouzlo střihu, no. To musíš umět prostě. Ty vado, tak tohle jako login, ty vado. Já jsem kámo. Krásný bůh. Já to fakt. A co to je? No, takový kopačky normálně. Tak to seš bůh, no. Hele, já to dávám jak pán. Tak ne. Koukej, vidíš, jak to rašnu? Já tě fakt nevidím. A pokud chcete další video třeba z Robloxu, znovu z Minecraftu, tak dejte 5 lajků a já natočím další video z Minecraftu, anebo z Robloxu. A pokud chcete pokračování z tohohle videa, tak nezapomeňte dát like a odběr. A třeba natočím, jak jsme to dohráli. Ty varo. No tak tady budeme ještě hodně dlouho. Čemu je ten vysoký? Počkej, budou musíš takhle dál ten vysoký vozík, aby se to tam vešel. Jo. To ti došlo až teď, jo. No. Tak já se tady
Kámo. Já jsem se toho nedotkl. Přísám, to víš, jak já mám nějaký velký kámo. Tam se toho dá ani nedotkl, ani jako centimetrem. Jakože, já nevím jak ty, ale já to docela dám jako v klidu. Já ne. Jako párkrát jsem sice to jo, spadnu, ale jako no stress. Já se docela stresuji. Ty vole, Dobrý, někdo napálil kámo. On letěl a napálil mě, takže já už jsem dokonce a se mě. tak. Dobrý, zaseknul jsem se Já to kolem možná tady. dám, já to možná dám. Ty jsi jako na konci, jo? Jo. Já to dám. Kámo. Jo, jo, jsem tam. Jsem tam. Kámo, ani nevíš, jak já tě nenávidím. Ale bylo to jakoby No to těsný, je no. prostě. Kámo, já se to nedotknu ani. Mě to vystřelí. Ale bylo to docela těsný, no. Kámo, hej, ale... Už to začíná. To dáš, pojď. Soustřeď se. Ale tady prostě. Ono to musím zvedat pořád, já na to. Ukáž skiny. Wow. A. Hele, já mám nějaký Red for Flight už. Nebo co to je? To je super. Když máš jako vysokověžní vozej, červený. Že jo. To je důležitý. Já jsem zase umřel. A tak čekaj na mě. Tam, to neříkám. A tak jako, dělej. Tak já se snažím, kámo. Teď je čet pod zvukou právě. Kámo, Ondro. Ondro, kámo. Můžu jít nějak k tobě. Jo, tady a. Kámo, Hele, takže jako už jsem tu u Kámo, tebe, dobrá. tak ne. Dobrý, já jdu čekej, ne zase. na mě, kámo, ty jsi... Ale teď já nejedu dál, já jsem chtěl jít k tobě. Ty jsi chtěl ke mně, jo? Jo, Ty jsi chtěl ke mně. no tě podpořit. Pojď, to dáš. Co to bylo, kámo? To se nespodobalo. Však easy ne. A hezky se pomalu vytáčej. Pojď. Pojď. Jsi teď spadnu, tak já to nejčku. Jak tady zatáčí pomalu ne. Co mám dělat, kámo? No teď to trošku to zvedni. No, to je akorát. Melokin, ty vado. Já chci jít jakože k tobě, jo. Se nemůžu Jak se vytočit. tady, jo? No, Kámo, jestli... a teď? Já tu nemám dát. No jak koukej. Takhle. Koukám. Takhle tam. Kámo, nejezdí sem, víš, že ty mě můžeš vystrčit. Jak? Mně se to předtím, kámo, stalo. Že tam budu letěl. Vystrčil mě prostě. Pojď. A dej tu vidlici dolů, nebo co to je? Níž trošku. No, ty kráso. No, a teď doprava. No. No jo, seš tady. Doufám. Řekni to. Budu říkat hop, protože já už jsem přeskočil. Ty vado. Wow. Já si dám takhle tady nahoru. A koukej, jak to dám. Já jsem dal už. Já jsem nejlepší. Tak ty si právě, to je hezký. Koukej. Hůl to nebo uhni. Na čem si spadnu, řekni, kámo, a nic nebylo. Kam A tak najít do toho? Najít si tam na rok, aby byl rovný. Proč si stage 29 mi řekni. Já nejsem z těch 29. No můžeš tam přeskočit. A já A nejsem to je z těch jedno, 29. Teď si, tak se podívej na leaderboard. Ty jsi úplně tam A nahoře. jo? To je jedno.
A nebudu, Jo, já to všichni nebudu. do mě, no mám to do mě. Ale já jsem to Tady to nehrál. mikro. Počkej, kámo, drift, ne. Ty krásu, to se klepe. Dobrý, já Mé, jsem Tokyo Drift. Jak se to klepe? Ne, já to taky spadnu. Já se vždycky začnu klepat, Ty kráso, to se klepe, to se normálně klepe, jak kdyby ti byla zima. Ne, asi když tím kámo. Mé, když prostě kadíš a seš někde v lese a je ti zima prostě. A takhle se, Ne, takhle dobrý, se tak ti já jsem to klepe rozprál zadek. moc. A takhle se ti prostě klepe zadek, no. A ten bobán tak zmrzne. Jo, přestaň. Se na dalším checkpointu jsi špatnej. Já to nezvládám, fakt. Kámo, nesmím přeběhnout tady ten sápek. No, počkej, ne tam to. Tady pomaličku. A chytře. Jsem sám. Dobře ty. Kámo. Ale tolik času tady na tom. Tady v čem. Čem se mi to vyplatí v životě. Asi stejně. Kámo, Pojď to dáš, já ti věřím. Jako jestli tam cápek bude rychlejš, tak já tady normálně vidím perfekt. Nejstej. Ne, tobě dojedu. Tak nedojedu. Koukej, jak tobě dojedu. Vidíš, no, otáčím se tady. Viděl jsi to, jak jsem se otočil? Neviděl. Takhle se otáčím. Hezky jsem otočil. Jo, lov kaka, prosím. Pojď to dáš. Love kaka. Prosím, kámo. Pojď. Už kousek, to dáš. Ty krásu, a teď, tady. Wow. Tak tohle ale bude těžký. Jak to klouže, tak to se nejde to otočit vůbec. Musíš jet hodně pomalu. Já jdu hodně pomalu. Jo, já už jsem to přišel. Já už jsem na to přišel. Tak si chytrej, no. Že jo. Dobrý, tak teď to tady Wow. zvládám. Opatrně. Co tady pomůžeš? Já to dám, Tady taky. já jsem na to totiž přišel. Easy, ukaž, co mám tady. To naberu, kámo. A jo? Mám trávovej ten. To je krás, forklift. Kde se to jako může... Tam máš dole skiny. Jak máš teď? stejčky, tak vedle toho máš skiny. Tak to je krásný. A já jak mám stage 29, skoro 30, tak já mám úplně jiný skiny, koukej. Tak tohle video by bylo asi už u konce. A pokud chcete pokračování, tak nezapomeňte dát like a odběr. A když tu bude 5 lajků, tak natočím další díl z tohohle. Okay. Tak zatím, Čau. čau.